Ještě jednou pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu speciál Studia Lípa Praha Svobodného rádia, který bude dnes věnován americkým prezidentským volbám, které hýbou světem. Já vám přeji příjemný poslech a začneme článkem naproti proudu parlamentních listů, který je od Petra Akopova a vyšel 7. listopadu. Ukradené Trumpovo vítězství sesadí globalisté prezidenta Bílé Ameriky, rozhodnou soudy a ulice, média budou dál kydat hnůj na v uvozovkách šíleného Donalda. Krajním řešením je občanská válka s Bohem Ameriko, s otazníkem s Bohem Ameriko. Petr Akopov vypočítává možnosti, s nimiž může Donald Trump obhájit své podvodně ukradené vítězství a obává se toho, kam dospěje samotná Amerika, až tohle všechno skončí. Zázrak se nekonal, Biden nebyl schopen vyhrát americké prezidentské volby. Proč zázrak? Průzkumy veřejného mínění během předvolební kampaně mu přece předpovídali působivou převahu, někdy až 10 oproti prezidentovi Trumpovi, a to nejen z pohledu hlasování v zemi jako celku, ale také v klíčových takzvaných kolísavých státech. Odpověď je jednoduchá, protože tyto průzkumy veřejného mínění byly součástí politického boje, stejně jako roztáčení setrvačníku nenávisti vůči Trumpovi během jeho prezidentování. Globalistická většina amerického establishmentu v boji proti Trumpovi ničím nepohrdla, ani vymyšlenými obviněními z ruských vazeb. Ani nálepkováním rasista a fašista, ani manipulací voličů, že porážka v uvozovkách šíleného Donalda je předem dána. Volební výsledky 3. listopadu však odhalily lživost této propagandy. Žádná porážka Trumpa se nekonala. Současný prezident byl v regulérním hlasování znovu zvolen na nové funkční období, nyní však musí projít několika pekelnými koly, aby tato skutečnost byla vůbec uznána. Podtitulek Dosud není rozhodnuto. Zatím neexistují konečné volební výsledky. Navíc oba kandidáti již oznámili, že vyhráli. Sčítání hlasů ještě nebylo dokončeno v několika státech, ale vše ve skutečnosti závisí na třech státech na severovýchodě země. Pensylvánii, Michiganu a Wisconsinu. Představují až 46 volitelů a vychýlí rafičku vach ve Jednoho ze dvou kandidátů. Trump vedl ve všech třech státech, ale pokračující sčítání dříve zaslaných korespondenčních a hlasovacích lístků by mohlo změnit poměr sil a vynést Bidena do prezidentského křesla. A právě před takovýmto nebezpečím manipulace s voličskými hlasy Trump varoval. Zadané situace není zřejmá ani autenticita těchto hlasovacích lístků, ani regulérnost jejich sčítání v čase po uzavření volebních místností. Zřejmé je pouze jedno, totiž že výsledky hlasování v těchto státech budou spochybňovány, buď Bidenovými nebo Trumpovými právníky. Tak teď už víme, že Trumpovými, že a dokud sčítání pokračuje, mohou být spochybněny i výsledky hlasování v několika dalších státech, zejména v Nevadě a Arizoně, kde Trump prohrál. Soudní spory tudíž potrvají několik týdnů a je zde velká šance, že řízení neskončí do poloviny prosince, kdyby podle zákona měly být určeni volitelé ze všech států. Soudy budou požadovat přepočítání hlasů a nezapočítání pozdě doručených a hlasovacích lístků. Trump se bude snažit, aby se tak stalo co nejdříve a do dění může zasáhnout i nejvyšší soud. Pak bude výsledek voleb v zásadě záviset na jeho rozhodnutí. A zde má Trump své želízko v ohni, vyjádřené konzervativní většinou soudního tribunálu. Teoreticky by vše mohlo dojít až k volbě prezidenta hlasováním v kongresu, ale na to musí vzniknout patová situace, kdy Biden a Trump získají stejný počet volitelů. Nicméně v kongresu by měl Trump výhodu, vzhledem k tomu, že většinu delegátů ze Spojených států obsadili republikáni, ale nehlasuje sněmovna reprezentantů, nýbrž senát samostatně. Pod titulek Jak sesadit prezidenta, ale to jsou všechno jen právní kejkle, leč rozhodující budou ty politické. Jinými slovy, co se bude dít v ulicích a v médiích souběžně se soudním řízením a tam se rozpoutá neuvěřitelný lomos. Trump musí už nyní uznat porážku, aniž by čekal na verdikt Soudu a přepočítávání hlasů. Trump je lhář a diktátor, který nehodlá odejít. Masové demonstrace a hysterie v tisku ukradly nám vítězství, demokracii i zemi. Trump tak bude vystaven bezprecedentnímu psychologickému a politickému teroru, ale čtyři roky života pod neustálými útoky mu pomohou odolat i takovému tlaku. Již dnes ho televizní stanice v USA vypínají, když říká pravdu o volebních podvodech, a dokonce i naše česká zpravodajská média křepčí radostí nad tím, jak z něho ta americká dělají posedlého blázna a lháře. To byla poznámka parlamentních listů respektive proti proudu nikoli parlamentních listů. Dají se miliony lidí na pochod do Washingtonu, začne v hlavním městě USA ten pravý americký majdan? Lze předpokládat, že čím bude Trump tvrdohlavější, tím silnější na něho bude činěn nátlak. Prezident však není sám, ba právě naopak. Na rozdíl od Bidena je schopen schromáždit stotisícové demonstrace svých příznivců a i když pokušení vyvést je na ulici bude velké, s největší pravděpodobností se Trump tohoto kroku zdrží, čímž prokáže svou neochotu překročit červenou čáru a vyhrotit politickou konfrontaci do občanské války. Jeho oponenti se k nepokojům uchýlí snadno, ale Trump své příznivce zmobilizuje pouze jako poslední možnost, pokud se bude politická krize táhnout a budou ho nutit ke kapitulaci. Já si myslím, že právě proto, aby nedocházelo k nepokojům a aby se snížilo nebezpečí vzniku občanské války, tak nakonec byl zvolen strategicky ten postup, který teď vidíme v USA. A sice, že de facto Donald Trump a jeho tým nechal Josefa Bidena udělat ty podvody, provést ty volební podvody, takže teď jakoby vyhrál Biden, což samozřejmě absolutně ještě není pravda, protože žádné oficiální vyhlášení okolo toho neproběhlo a ani neproběhne až do 14. prosince, kdy volitelé oznámí výsledek sčítání jejich hlasů. Takže díky tomu, že to není naopak, že nevyhrál Donald Trump, v tom případě by určitě Bidenovi příznivci a noch pod taktovkou bažin amerických vyšli do ulic a už by tekla krev, tak teď de facto díky tomu, že Biden jakoby vyhrál, o čemž informují a neustále řvou americká podpindosnická média, tak Ti příznivci amerických státních elit jsou relativně v klidu a k žádným nepokojům nedochází. Mezitím dojde k přešetření těch případů. Zdá se, že důkazů ohledně podvodů volebních je celá řada, takže by to s největší pravděpodobností a doufejme, že se tak stane, měl Donald Trump vyhrát ale myslím si, v té době už ta nažhavenost těch bažin a jejich poskoků bude daleko menší, než jaká byla v tuto chvíli, kdy, domnívám se, opravdu klidně mohlo dojít k nepokojům. V případě, že by už teď Donald Trump byl jasným vítězem, tak by se to určitě tam už pralo. Tak to se nejen, se vytváří možnost nejen přistihnout při volebních podvodech, což je velmi závažný trestný čin ve Spojených státech amerických, konkrétní lidi a zatknout je, ale je tady i ta možnost snížení napětí. To napětí, ta připravenost k boji, to se totiž nedá udržovat věčně. Myslím si, že tím, jak to probíhá, došlo k odvedení právě této velmi nežádoucí Energie. Pokračujeme v článku. Nicméně, čím déle bude trvat nejistota ohledně volebních výsledků, tím silnější bude místní občanská, čili spontánní mobilizace Trumpových příznivců. Výjdou do ulic i bez vyzvání ze strany jejich favorita. Zatímco v létě zuřilo hnutí Black Lives Matter, Trumpisté většinou stáli stranou a vše jen s nevolí sledovali. Nyní, když uvidí v ulicích davy radikálů, kteří mají v úmyslu svrhnout jejich prezidenta, a tak to bude vnímáno, vyjdou Trumpisté ze stínu nejprve jednoduše na podporu prezidenta a poté s celým svým arzenálem zbraní. Nebudou střílet, avšak výrazně tak vyváží mediální obraz v uvozovkách země nespokojené s Trumpem. Tak k tomu doufám, že právě nedojde, protože tady je jednoznačně, Daná cesta, to je cesta práva, cesta přes důkazy ohledně volebních podvodů, cesta přes soudy, kterou Donald Trump velmi zodpovědně a jasně komunikuje se všemi lidmi, včetně samozřejmě svých příznivců a voličů. Takže se domnívám, že k této variantě nedojde a samozřejmě v to také doufám. Podtitulek S Bohem Ameriko. Fakt, že volby 3. listopadu skončí pro USA vnitropolitickou krizí, byl znám už dlouho, ale v příštích několika dnech se teprve ukáže, jakou rychlostí bude tato krize nabírat na obrátkách a jaké intenzity bude schopna dosáhnout ještě před koncem tohoto roku. Trump má šanci si vítězství udržet, jedinou otázkou je, za jakou cenu. Na tuto otázku nezná nikdo odpověď, protože jeho oponenti se ve snaze zabránit Trumpovu druhému prezidentskému období nezastaví před ničím. No ale právě proto on je potřebuje nachytat na švestkách, přistihnout při jasném volebním podvodu a buď je pozatýkat, nebo možná, že jim bude nabídnutá gentlemanská tichá dohoda. Vy Určíte někto, někoho z nižších šarží, že udělal chybu, nebudeme to nazývat volebním podvodem, budeme tomu říkat chyba a vy potichu odejdete a nebude se konat zatýkání. Myslím si, že obě dvě tyto varianty jsou možné. Samozřejmě všechno za předpokladu, že se podaří Donaldovi Trumpovi a jeho týmu ty volební podvody prokázat a také za předpokladu, že budou jako volební podvody uznány soudem, což si ale Donald Trump dopředu pojistil mimo jiné tím, že v nejvyšším soudu je krátkou dobu Amy Beretová, což je jeho člověk. Tak a teď se podíváme, co na to říká Igor Panarin, ruský analytik, na volby samozřejmě ve Spojených států, státech ve svém pořadu nebo videu Světová politika číslo 1136. Past na Bidna zaklapla, myslí si Igor Panarin. Nebuďte šiřiteli fake news Deep State, tak to hovoří k některým svým posluchačům svých videí zřejmě tedy. 8. listopadu 2020 napsal Donald Trump takovou tajemnou frázi Ulovil jsem všechny. Jak je třeba ji interpretovat? V amerických volbách bylo odhaleno pět druhů rozsáhlých podvodů. Za prvé seznamy neexistujících voličů a v uvozovkách mrtvé duše. Za druhé dvakrát hlasovali stejní lidé. Za třetí hlasování za peníze. Za čtvrté machinace s poštou. Za páté zajištění programátory. Past zaklapla nejen pro Bidena, ale pro všechny země, které si pospíšili pogratulovat Bidenovi. Thomas Fitton, prezident právnického spolku, který se zabývá vyšetřováním přestupků, zjistil, že 2 miliony voličů jsou falešné osoby. Myslím, že se psalo o 1,8 milionů. Vyjádřil také tvrzení, že předčasné gratulace ze zahraničí jsou vměšováním do amerických vnitřních záležitostí. Trumpova protihra začala už v zimě 2020. Aktivní fáze se očekává 9. 11. .2020. Na začátku roku 2020 došlo ke dvěma haváriím letadel CIA. Zahynuli příslušníci CIA, kteří měli být použiti proti Donaldu Trumpovi. Web Veterans Today zmiňuje 15 pokusů o atentát na Trumpa. Centrum CIA ve Frankfurtu nad Mohanem zasahovalo do voleb v Evropě. Během amerických voleb se něco pokazilo, posunuli se statistické modely. Trumpova rezidentura navíc fungovala. Alex Jones hovoří o Trumpově protihře a preventivním zajištění všech přestupků. Trump veřejně obvinil média a Bidna z pokusu o spiknutí proti úřadujícímu prezidentovi. Trump má tajnou zbraň novelu 14. článku ústavy, anebo 14. článku ústavy, to nevím. Trump opakovaně tvrdil, že zvítězil pravdivými hlasy. Bude-li odsouzení Clintonů veřejné, nebo bude realizován v uvozovkách hollywoodský scénář s Bidenovým pokáním? To je to, o čem jsem hovořila před chvílí, že až bude jasné, Té straně, těm bažinám, že prohráli a že jsou přistiženy, tak jim nejspíš někdo učiní nabídku, která se neodmítá, aby si Biden posypal hlavu popelem. Něco se svedlo na nějaké nižší šarže a řeklo se, že to nebyl žádný podvod, ale že to byla chyba. Ta možnost je určitě ve hře. Za Trumpem stojí důležité síly a nemohou prohrát, říká Igor Panarin. Operace se dá nazvat symbolicky 9.11. Tak víme, co se stalo 11.9. a víme také, jak si všechny tyto takzvané elity potrpí na symboly a zejména nebo Mimo jiné také na symboly číselné. Všechny naše přední ruské a nejen ruské televizní kanály se začínají přizpůsobovat měnící se situaci. Je nutné analyzovat, abychom nedělali nesprávné závěry. Tak to je Igor Panarin dnes a včera ve svém pořadu přinesl tuto informaci. Trump obvinil Bidena ze spiknutí. Situace v USA se vyvíjí dynamicky a aktivně. Na ruském kanálu Rusko24 ukazovaly demonstrace, které se konají v pěti státech na podporu Trumpa. Národ vychází do ulic za Trumpa. Trump obvinil média a Bidena ze spiknutí proti úřadujícímu prezidentovi země. Probíhají prověrky legitimity hlasování. Trumpa Podpořili estonští ministři financí a vnitra a Bidena označili za kandidáta hlubiného státu. Jaký může být průběh dalších událostí? Ve Frankfurtu nad Mohanem byli zadrženi programátoři zajišťující falšování ve prospěch Bidena. Velká Británie aktivně zasahuje do procesu amerických voleb. Kdo bude novým ředitelem CIA? Ideální postavou je generál Michael Flynn. Zajistí právo a pořádek na území Spojených států amerických. a rovněž včera vydal Pan Panarin ještě jedno video. Trump, hraje golf. CNN vyhlásila Bidena za vítěze, ale Trump se nechce podvolit a mluví o nějakých hlasech ve svůj prospěch. Mediální schéma je stejné jako v Bělorusku, kdy všechna světová média křičela Baťko, vzdej se! Aleksandr Lukašenko tvrdě reaguje na údery o sudu. Americké tajné služby dnes zadržely ve Frankfurtu nad Mohanem programátory, kteří zajistili předání elektronických hlasů od Trumpa Bidenovi. Volitelé budou výsledky voleb schvalovat až 14. prosince a složení těchto volitelů bude schváleno až 8. prosince. Nyní probíhá vyšetřování masivních volebních podvodů. Je třeba změnit výsledky hlasování v šesti státech. Trump věří ve správnost svého počínání, což pomůže Americe k lepšímu. Tak zatím se zdá, že všechno směřuje tímto směrem, tak doufejme, že to tak i dopadne. Na Sputniku dnes napsali, v Kremlu vysvětlili, proč Putin zatím nepoblahopřál Bidenovi k vítězství. Rusko je připraveno pracovat s každým prezidentem USA zvoleným Američany a doufá, že se s příštím americkým lídrem podaří navázat dialog a dohodnout se na normalizaci dvoustraných vztahů, prohlásil tiskový mluvčí ruského prezidenta Dmitrij Peskov. Prezident Putin nejednou řekl, že bude respektovat, jakou okoly volbu amerického lidu a že bude připraven k práci s každým zvoleným prezidentem USA. V každém případě doufáme, že se podaří navázat dialog s příštím prezidentem USA a společně se dohodnout na způsobech normalizace našich dvoustraných vztahů. Tím spíš, že se značná část těchto dvoustraných vztahů, mám na mysli kontext stability a bezpečnosti, týká nejen dvou našich národů, ale fakticky národů celého světa, řekl Peskov novinářům. Rusko považuje za správné počkat na schrnutí výsledků prezidentských voleb v USA, pokud jde o blahopřání vítězi voleb, řekl Peskov. Chci předem odpovědět na vaši možnou otázku o poblahopřání Putina zvolenému prezidentovi USA. Považujeme za korektní počkat na oficiální schrnutí výsledků voleb, řekl Peskov novinářům. Dmitrij Peskov vysvětlil, proč ruský prezident Vladimír Putin poblahopřál Donaldu Trumpovi hned po volbách, když to Bidenovi ne. Prohlásil, že jde o nynější právní odvolávání proti výsledkům voleb. Rozdíl je naprosto jasný. Vidíte, že tam chystají jisté právní procedury, jež anoncoval dosavadní prezident. Právě tím se situace liší. Proto považujeme za korek... Přece jen počkat na oficiální zprávy. Tenkrát nebyly žádné právní spory, řekl. V USA se minulé úterý konaly prezidentské volby. Kandidát za demokratickou stranu Joe Biden v sobotu prohlásil, že byl zvolen prezidentem USA. Předtím o jeho vítězství informovala přední americká média. Současný prezident Donald Trump prohlásil, že volby zdaleka neskončily a že hodlá hájit vlastní vítězství u soudu. A teď se podíváme na příkladnou práci s informačním polem na Twitteru pana Rudyho Giulianiho, který měl i několik proslovů už v průběhu soboty a neděle, nebo minimálně tedy jeden z nich jsem viděla, kde právě hovořil o volebních podvodech. A Rudy Giuliani píše, ten tweet je starý asi 9 hodin. New York City, DC... Philly, tedy Philadelphia, byly všechny nebo všichni byli připraveni na nepokoje. Najednou žádné nepokoje nejsou. Trumpovi podporovatelé žádné nepokoje nepořádají, jo? nebo oni ne, neprotestují, ale they don't riot, to znamená nedělají nepokoje. Co se stane, když při přepočtech nebo ty přepočty udělají z Donalda Trumpa vítěze. Bidenovi podporovatelé budou dělat potíže, budou organizovat nepokoje, budou dělat výtržnosti, protože nerespektují právo. Tak to je zajímavé. Igor Panarin psal o tom, že v některých městech se, zvedlo, se zvedly se zvedli lidé právě na podporu Donalda Trumpa, což, jak víte, předtím já jsem říkala, že si myslím, že se nestane. No a teď tedy Rudy Giuliani hovoří o tom, že žádné nepokoje ze strany podporovatelů a voličů Donalda Trumpa ani v New Yorku, ani ve Filadelfii ani ve Washington DC nejsou, tak asi je tam blíže přece jenom pan Giuliani než Igor Panarin, ale jinak Igorovi Panarinovi děkujeme za ty informace, protože často má takové zprávy, které se od jinut nedozvíme. V dalším tweetu se hovoří o tom, že podvody se udály v mnoha státech, v Michiganu, Wisconsinu, Nevadě, a dalších, asi v Georgii a ještě PA, to mě teď nenapadne, asi Pensylvánie bude PA. A Rudy píše, prokážeme to. A teď jenom nějaký, nebo jenom několik případů toho, jaká je nestydatá nebo bezostyšná ta volební podvodná, řekla bych, mašinérie demokratů a hovoří konkrétně o Filadelfii. Takže bývalý šampion v těžké váze Joe Frazier volil v roce 2018 ve volbách, přičemž ale zemřel 11.7., nebo pardon, oni to mají obráceně, takže 7. 11. 2011 dál. Dědeček Vila Smise bolil v roce 2017 a 18, přitom zemřel v roce 2016. Vsadím se, píše Giuliani, že Biden Tady je dominated tak něco jako vévodil nebo vedlo, nebo jak to chápat, tuto skupinu, což je samozřejmě takové úsměvné, má na mysli, že z této skupiny se rekrutují voliči Joe'a Bidena a pod to píše Rudy Giuliani, zjistíme to. Tak vážení přátelé, po prvotním šoku, když jsme viděli, jak se začíná modrat ta mapa, volební mapa, domělými nebo falšovanými vítězstvími Joea Bidena, tak poté přišlo uklidnění v podobě Prošetřování výsledků voleb. Já se domnívám, že od začátku to byla taktika, kterou Donald Trump a jeho tým, a také ti, kteří stojí za tím a kteří stojí za vším, zvolili, aby průběh toho vítězství byl co nejklidnější právě i vzhledem. K těm možným a dokonce pravděpodobným nepokojům, které mohly být velice ostré v případě, že by Donald Trump zvítězil hned. Zkrátka, a dobře, štáb Donalda Trumpa dobře věděl, jaké podvody Bažiny chystají, a tak je nechal ty podvody udělat, nechal je to provést a nyní se chystá zátah, alespoň tak to v tuto chvíli vypadá, my držíme palce, aby se to všechno podařilo a velkou a krásnou a sladkou třešničkou na dortu by bylo, kdyby alespoň někteří z těch bažináčů opravdu už byli konečně zatčeni a začali nést odpovědnost za všechno to zlo, které Páchali a páchají a páchat se dál, chystají. A víte, že to všechno trvá desítky let. A když se podíváme dál do minulosti, kdy páchali zlo jiné loutky globálních hráčů, tak jsou to vlastně celá tisíciletí, kdy doslova celý svět úpí pod nadvládou těchto nelidí. Jinak, jak víte, tak u nás velice rychle náš pan prezident i pan Babiš a další pan Petříček a spol uznali pana Joe Bidena jako prezidenta Spojených států amerických. Nebyli sami, týká se to většiny představitelů Evropské unie, zřejmě to bylo domluvené. Jinak ta propaganda ve sdělovacích prostředcích má za cíl, jakoby oni proto tak o tom hovoří a neustále to vysílají, protože se snaží jakoby upevnit tu pozici Joea Bidena a stejně tak nutí co největší počet hlav států a důležitých reprezentantů jednotlivých států, aby Joea Bidena prezidentem uznali. Myslí si, že tím podpoří to, že na tomto postu dále zůstane. Domnívám se však, že to se všechny tyto síly velice, ale velice mílí. I když na druhou stranu není ani vyloučené to, že by globální zákulisí si mohlo přát rychlejší postup ve Spojených státech amerických a nakonec Joea Bidena v té funkci ponechat, ale to už si necháme tyto úvahy zase na někdy jindy. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, předávám vysílání Ivanovi Votavovi do studia Kalich a já se na vás těším s dalším dílem, respektive druhou částí otázek a odpovědí Valerie Pjakina v 21 hodin 10 minut a potom samozřejmě bude následovat kult večer, vlastenecké čtení o Karlu IV. Mějte se moc hezky.